Zdravím lidi, Bubo, já vás vítám na svém druhém kanále, kde se podíváme na faily z letadel, jo. Já jsem na těch letadlem několikrát, asi 4krát za týden, takže se pojďme podívat, co se všechno může přejít v letadle, jo. Mimochodem, ještě předem budu rád, když dáte like a odběr slovenčkem, protože videa vychází pravidelně až skoro až 2 každý den, takže jo, dejte odběr slovenčkem, děkuji. Jako první tady máme motor, který podle mě úplně neprošel kontrolou, kámo, já nevím, jestli tady to by prošlo STKčkem, jako. Ty vole, proč asi ne, no. Když jsme si tady máme, ty vole, v dešti lítá to. To jsem stalo jenom jednou. Zastav prosím. Já bych nechtěl letět, kámo. Já možná jsem si to rozmyslel, že bych chtěl. Já bych možná radši zůstal dole, když jsem to tak viděl. Kámo, jak musíš reagovat, když se ti tady stane, snad neletěj dál, ne? Jakoby snad zastaví, doufám, nebo jako nevypadalo, že by úplně chtěl zastavit, ale doufám, že zastaví. Okay. Ježiš, on tady říká, že ty týpci měli přestat prdět, protože kámo, že se nemůže soustředit, o můj bože, a ty bych radši otevře okno, wow. To ne, jako, je to malý letadlo, takže asi bude něco cítit, ale ty tady s tím letadlem bych si kámo někam zaletěl, třeba daleko. Tyve, zaletěl bych si takhle letadlem, kámo. Dejte prosím, dají 20 000 lajků a koupím si taky letadlo na den a zaletím někam. Přísám. No, dále tady máme teda týpka, který se snaží roztočit vrtuly, předpokládám, nebo co dělá? Jo, on se bude snažit roztočit vrtuly, ne? Nebo jen kontroluje vrtule, nebo co dělá přesně, co to je? Roztočil, oj, to nebylo. Jako další tady máme u letadla, který narazil do auta, jak tohle se to povede, to nevím, neptejte se mě, nejsem řidič letadla ani teď momentálně vozidla, že jo, protože je v servise. Každopádně, what the fuck se stalo? Ale když to letadlo přiletěl, každopádně tohle musí být hodně drahý a nepříjemný, nechtěl bych, ale držím palce a doufám, že se nikomu nic nestalo. Dále tady máme, tady startuje letadlo, ježiš, proč? To je přesně moje otázka, proč jakoby, proč to lidi dělají, proč se tam držej, prostě, tohle musí, kámo do toho betonu to musí bolet, víte o tom lidi? Já nevím, jak vás to napadlo, že prostě budete stát za letadlem, který startuje, a možná, že to letadlo nestartuje úplně v nejlepších podmínkách. A co je to, proč se drží slečna kalhotky? Já jakoby nemám nic proti to, ale jo, ona se snaží jo, to byla asi zaplasy klimatizace na kalhotky. No, jinak tady letadlo přistává, ale tohle nejpá moc decentně. Kámo, jako nechtěl bych být servisák letadlo, tohle z toho vyjde určitě draho. Někde tady týbek chodí po křídlu a myslím si, že se rozpropadne. On si sedl na křídlo. Týpek si prostě sednul na křídlo. Týpek prostě vylezl ze země na křídlo. Letadlo. To je obrovský letadlo, kámo, tohleto. Ty vole, no jako, nechtěl bych být asi v té budově. Mimochodem tady týpek se snaží dát zavazadlo do letadla, fajn. Co tam zavřít, ale úplně se tam nevejde podle mě, no. Jako matematicky mi to nevychází, kámo. Ok, tady paní chce pomoct asi s zavazadlem, nebo? Co se přesně bude dít teďkon? Asi mu říká, že je to moc velký to zavazadlo, že? Jo, já nevím, kámo, prostě jakoby... to je špatný, no. Mimochodem týpek kouká na letadlo, který... jako, asi bude trošku starší, kámo, ale to nevadí, to se nic neděje. To musí být krásný letadlo, pojďte se. Ty vole, tak tím bych se zaletěl. Tady si vysypali, ježiš, a paní krade, prostě ty jípci kradou sušenky, no, klasika prostě. To by tak byli nějaký Češi, že? 737, no, to je klasika, to budou Češika. No jo, sušenky, co, hoši. Joj, no. No, tohle nejpá moc dobře, nevím, no, co bych tomu řekl ani. Mně se líbí, jak týpek má prostě na háku, však, kámo, já si odejdu svoji směnu a jedem. Je mi jedno v tom, že v tom máš nový MacBook, prostě, čus, zničím to. Tak či tak, hele, nemáš tam dávat drahý věci, no. Tyvaj, doufám, že se jsem nemrskne, to je škoda, kámo, to vypadalo, že zrovna v tom byl nový počítač. No, mrsknu s tím ten druhý, tak aspoň tak. Jinak tamhle asi nějak jakoby přistalo letadlo. No, nepřistalo asi úplně nejlíp, ale doufejme, že se nikomu nic nestalo, samozřejmě. Týpek si prostě zapálí cigo v letadle. Myslím si, že letadla jsou z velký části nekuřácký. Minimálně tohle to bude nekuřácký určitě. No tak jakoby jen si potáhni, no asi já nevím, no. Jakoby, proč ne? Vy jste, oh, můj bože, fuj, dobře. Kámo, no tak tady s tím by mi ten člověk zkazil celou dovolenou. Kdyby to byla třeba nějaká mladá krásná žena, že tak by mi to nevadilo, ale tohle se nejpá úplně jako mladá krásná. A možná to ani nebude žena, ne, se vším všude nejspíš. Kámo, nechceš jí třeba šťouknout, že jo, bro, it's disgusting, to bych jí řekl. A tohle se asi taky není žena, ne? No, kdo to je? Je to žena nebo ne? Pardon, já se nevyznám úplně. Ty jsi si vzali zmražený kuřata? Co to sakra? Kámo, lidi jsou divný, přísahám. Aha. Spíš někomu vypadly zmražený kuřata prostě, no. Jo, ale dobrý, vzal si je zpátky, takže v pohodě, nic se neděje.
Jak tady letí malinký letadílko, i když to možná nebude tak malý letadílko, jak se zdá, že jo. Pozor na tu dívku. Jakže na tu dcerku, že? Posem, pozor, to letadlo. Já myslím, že to letadlo už se nikam neposne. Ale samozřejmě mohlo by třeba vybuchnout tomu tak, ale... OK, zajímavý každopádně. Tady týpek se snaží zjít, co dělá za zadlem. On ho vyndává, nebo ho tam zandává, nebo měří, jestli tam vejde. Já přesně nechápu, co je myšlenka tohohle. OK, ten týpek pokračuje, očividně ještě neskončil. On si vzal prostě, tady si máte poměřit, jestli se vám tam vejde zavazadlo, on tam prostě strčil a teď komu to nejde vyndat. OK, tady někdo usnul za tebe, fajn. Týpek se dívá dost divně, no, vypadá trošku děšeně. Co se přesně děje? Úplně nechápu tady, co se má stát. A tady to někdo přehnal v pátek večer, kámo, když se prostě v pátek večer jdeš do baru a skončíš tyhle na letišti mezi zavazadlama. To je nepříjemný probuzení. Přiznávám, ale vypadá to, že tady jsem týpek ještě spává, že ještě není probuzený úplně. Každopádně užívá se to vyloženě, kámo. Myslím si, že je skvělý pohled. Oh, tady přistává letadlo, ale tohle nebude dobrý přistání. Tohle nebude vůbec dobrý přistání. Oh, nakonec. Pozor, ten týpek v tom letadle to přistál fakt dobře, kámo. To se cení. Dál tady si někdo sedl prostě na střechu letadla a co dál? No. Týpek tam prostě hraje piškorky nebo tak tady ty trysky nevypadají úplně bezpečně, nebo minimálně abych se trošku bál. Nevím, jestli tady to má motor dělat, záleží, možná jsem přijel nějaký tuning, že to má třeba prdí a tak. No a máš po telefonu, no. Je to bylo tak nějak jakoby jasný, že tohle by se mohlo teoreticky stát. Každopádně jo, stalo se, co se stalo. A tady jedeme očividně s nějakou rodinkou na výlet, kámo, v Mustangu. A ta taška se asi nevešla, ten kufr se asi nevešel do auta, že? Do kufru. Tak se ho prostě vzali do toho, jo, proč ne? Tady je nějaký asi někdo do něj zaměstnaný. Týpek říká, že nemůže dělat, že se vyprde na svoji práci, že odchází. Proč si zničil ten noťas, kámo? Já nevím, jestli byl firemní, tak proč ne? A mimochodem tady to okýnko, jako chtěl by to trošku připevnit, ale jako hele, to je v pohodě, to se zmákne, kámo, to je kvůli kyslíku, že jo? Někdo si vzal s sebou kraby prostě, co to sakra, kámo, jak se tohle se stane na letišti, jakoby, odkaď sakra letíš, abys tady se našel, protože tohle se ještě nestalo. V každém případě asi zajímavá zkušenost, nebo? A ty kraby jsou docela velký, no, jakoby bál bych se, asi přiznám. No, ale vypadají rozumné, podívejte se. Jako nebyl by tak rozumné, kdybych tam byl já, no, to bych se asi bál, koště tam bych na ně šahal, nebo tak. Tady jezdí kufry do... trošku tam někdo. Ježíš, tyhle, tak musí něco vydržet ty kufry, ne? Tady se někomu otevřela, to... Já myslím, že kámo, ta taška odletí za chvíli. Ta taška tam nemůže vydržet prostě, neříkej mi, že taky rychlosti ne. A tady prostě nějaký člověk se rozhodl. Proč ne, kámo, hele. V každém případě je to zajímavá zkušenost a do jisté míry originální content, že jo. Mimochodem tady to, no nevím, jestli bych byl jako zákazník spokojený, kdyby mi takhle někdo mrskal s baglem. Ale fajn, chápu, asi nechceš se spozit prostě, chápu. No, každopádně doufám, že to nevidějí zákazníci, protože musí být asi trošku v šoku. Kdyby zjistil, že takhle se někdo chová k jim zavazadlům, kde mají třeba, já nevím, co tam může být, nový tablet od Apple nebo. V každém případě zajímavá zkušenost, dost jsem se užil, já vám děkuji za zmínky, pokud se to děláš sem, dejte like a pokud byste chtěli více reakcí, určitě napište do komentáře, na co příště zareagovat. Zatím čau.